U pokladny je prasátko na výzkum svalové proti dystrofii a já přivítám tady zástupce organizace pro výzkum svalové. Pojď sem nahoru. Tady vám řeknu k tomu vše blíže. Takže čau, já vás všechny zdravím. Většina z vás mě zná, já se jmenuji Vince Vaněk a můj kluk má svalovou dystrofii. Tato nemoc se nedá léčit a tady na tom tisíti vlevo vysí ten plakát, kde jsme registrovali. Svalová dystrofie je nemoc, která postihuje jenom kluky. Ty kluci se dožívají maximálně 30 let. Už jste ho tady možná viděli, jezdil tady na vozíku. A tam u toho vstupu tak je prasátko, do kterého, když budete chtít, tak můžete hodit nějakou korunu. A ty peníze, které do toho dáte, tak budou ne na mýho kluka. Ty peníze půjdou na výzkum nemoci svalové dystrofie. A navážete tím na výšku motorkářů, která byla dneska tady Třemošnej, kde se vybralo přes 20 000 korun. A pomůžete mi vyhrát boj s časem, kde jsme bohužel 3 až 5 roků za tou nemocí. Takže já budu hrozně moc rád, když se vrátíte ke vstupu, vezmete svoje drobní a do toho prasátka, který ví, k čemu je určený, hodíte nějakou korunu. Já jsem záruka toho, že ty peníze se neprolejou krkem, ale budou určeny na to, na co mají být určeny. Na výzkum nemoci, která se léčit nedá. Hele, já vám všem děkuju a zatleskejme si. Prosím tě, vypni tu muziku. Hej! Vypni to. Ne, protože tady máme nějaký prvky, vole. Hej! Vypněte tu hudbu okamžitě, nebo polej vám půl pivem. Okamžitě dávám tomu 3 vteřiny. Takže, kdo nedá prachy do kasičky, je čůra. Díky moc, ahoj.